Takže čau lidi, tady Sinji a hlásím se vám po měsíci na mém oficiálním kanále. A teď už můžu říct, že na tomto kanále končím. Prostě, že už tady nebudou videa, možná i smažu. A přesunujeme se na place.cz, dobře řeknu to takhle. Ten kanál budete mít v popisku videa, začali jsme tam natáčet s kamarádem a i kdyby ten kamarád odešel, já tam nebudu natáčet furt, protože nevím proč, ale baví mě to tam mnohem víc, protože ale hned jsme dostali odezvu po 3 dnech 7 odběratelů a 131 zhlédnutí. Ano, vím, není to moc, ale prostě nevím. Je to lepší natáčet ve dvou než v jednom a nedělat žádný videa, protože se na to kámoši můžete spolehnout, že to za vás uploadne, a nebo že nenatočíte jakoby vůbec, ale třeba ten kámoš řekne OK, tak já dneska natočím a natočí za vás, takže je to mnohem lepší, než jako kdyby jsem nenatáčel vůbec na tomto kanále, což jsem teď celou dobu nedělal. Takže asi tak, takže kanál máte v popisku videa, kdo chcete, můžete nás sledovat oba dva, budou tam samozřejmě Battlefield 3, potom pár různých her, třeba Skyrim, World of Tanks, Tropico 5, SimCity, Minecraft, který už tam mám 2 díly, teď už teda renderuju 3. Takže asi tak, no dobře, tak to jsme si teda řekli, na tomto kanále to bylo docela fajn, měl jsem tam 40 odběratelů a myslím si, že nebylo to asi tak špatný s váma. Myslím si, že jste mě tam i docela podporovali, že jste lajkovali docela i videa, takže za to jsem vám teda chtěl moc poděkovat. Takže asi tak, no. Takže jo, uvidíme se na zítřejším livestreamu 24 hodinový. Informačka je zase na kanále place.cz, takže se tam určitě podívejte. Já se s vámi loučím a ahoj.